Ahoj děti a vítejte zpátky u pořadu Učí Smažka. Dneska ještě doděláme slovanské literatury druhé poloviny 20. století, abych dokončil tu sérii z minulého semestru, kterou nám přerušil konec prvního lockdownu a návrat do školy. A ještě bych teoreticky mohl udělat potom zbytek světa, protože se nám samozřejmě v Africe, Asii nebo Jižní Americe skrývají autoři, kteří taky stojí za zmínku. Že? V Japonsku samozřejmě Murakami, ti jsou teďka dva, v Číně Kao Sing-tien, v Jižní Americe magičtí realisté, v Iránu vznikla postmodernistická básnická skupina Gazal. Ale tohle všechno asi přesahuje středoškolské potřeby. No, takže uvidíme. No a teď teda v rychlosti prolétneme slovanské literatury po druhé světové válce a zmíním v každé zemi aspoň pár významných autorů. Jo, ve všech zemích bývalého Sovětského svazu byla relativně podobná situace. Ať mluvíme o Rusku, Ukrajině, Polsku nebo Československu. Snad jen Jugoslávie poněkud vyčuhovala. Jo, u moci byla ve všech zemích totalitní komunistická strana, která aktivně potlačovala svobodu slova a zodpovídala se Moskvě. Jak jsme si sami ověřili v 68. nebo jak si předtím před 12 lety ověřili Maďaři, neposlušnost Moskvy se trestala invazí. A stejně jako u nás, i všude jinde byla literatura rozdělená na tři proudy. Na oficiální literaturu, samizdat a exil. A mimochodem samotné slovo samizdat pochází z ruštiny, kde se poprvé objevil tenhle fenomén masového opisování a šíření zakázaných textů. A opět stejně jako v Československu i v ostatních slovanských zemích, a proberu dneska i Maďary, i když to nejsou Slovani, byla po válce násilně přerušená tradice meziválečné avantgardy, kterou komunistické režimy považovaly za buržoazní elitárské umění, které nemá místo v novém světě. Kromě nás to, myslím, nejvíc schytali Poláci, kteří měli úžasnou avantgardní historii. Velice vyhlasný byl polský futurismus, katastrofismus, skupiny Žagary nebo Skamander a spisovatelé světového významu jako Vitkáci, Bruno Schulz, Julián Tuvim nebo samozřejmě Witold Gombrowicz, ale těhle všichni měli s nástupem socialismu s avantgardou útrum. A stejný osud postihnuli avantgardu bulharskou nebo jugoslávskou. A to též platilo i pro literární vědu, která byla mezi válkami ohromně jako silná v Rusku, v Československu nebo i v Rumunsku. To sem taky pustíme, když jsme přibrali i Maďary. Jo, ale po druhé válce byly všechny ty formalistické nebo strukturalistické literární školy rozprášené a buď se přesunuly do exilu nebo splynuly s marxistickou literární vědou. No a začnu asi v Polsku, když už jsem ho načal. V prvním řadě musíme zmínit určitě Česlava Miloše. Ten získal v roce 1980 Nobelovku za literaturu a mimochodem v tomhle ohledu nás Poláci obecně celkem válcují. Jo, my máme s Nobelovou cenou jenom Jaroslava Seiferta, oni mají Česlava Miloše, Olgu Tokarczukovou, Vladislava Reymonta, samozřejmě už Sienkiewicz dostal Nobelovku, že? Jednu z prvních. A to jsem ještě nejspíš někoho zapomněl. No ale zpátky k Milošovi. On nejdřív krátce spolupracoval s režimem komunistickým, byl to, myslím, diplomat, ale velice rychle prohlédnul a už od začátku 50. let žil v exilu ve Francii, ve Spojených státech. A Miloš psal poezii, prózu, eseje i filozofické spisy. A asi nejvýznamnější jeho dílo je esej, nebo eseistické dílo Zotročená mysl, nebo taky Zotročený duch, to je, myslím, oficiální český překlad. No a tohle dílo vzniklo už na začátku 50. let. Je to takový náhled do myšlení socialistické společnosti. A Miloš zde mimo jiné vysvětluje, nebo se pokouší vysvětlit důvody toho, proč bylo právě mezi spisovateli zpočátku tolik marxistů. Což je opět celkem zásadní problém, který platil i v meziválečném Československu, kde polovina spisovatelů byli komunisti. A obecně Miloš představuje asi nejvýznamnějšího polského esejistu, i když se věnoval i jiným žánrům nebo literárním typům. Byl to velice uznávaný básník. No, další zcela zásadní polský autor je Witold Gombrowicz. A jeho nejslavnější dílo, Ferdydurke, sice vyšlo ještě před válkou, ale po válce v argentinském exilu vyšlo několik jeho dalších pros. Jo, romány Transatlantik, Kosmos nebo Pornografie. To je jako s velkým P. A Gombrowicz je samozřejmě autor, který se hrozně těžko shrnuje v několika větách. To bude platit o každém, o kom budu dneska mluvit. Ale obecně jsou jeho texty satirické s celkem ostrým černým humorem. Svět je nahlížený jako deformovaný, groteskní a převrácený. A Gombrowicz se snaží odhalovat a dekonstruovat všechny možné společenské konvence. I když mě osobně přijde, že tohle nejvíc patrné je už v té prvotině Ferdydurke, která ale sem nepatří do tohohle dílu, protože vznikla už ve 30. letech. A když už jsem mluvil předtím o Milošově knize, o spisovatelích stalinistech, tak Miloš sám v knize Zotročená mysl zmiňuje autora Jerzyho Andřejevského, který byl v 50. letech aktivní taky v polské stalinistické politice, i když později ze strany také vystoupil a pomáhal vlastně i budovat demokratickou opozici v 60. a 70. letech. A opět i jeho dílo je ohromně rozsáhlé, ale zmíním aspoň svoji nejoblíbenější knížku od něj, co se jmenuje Bramy ráje. A odehrává se ve středověku během dětské křížové výpravy. A je to vlastně taková vlaštovka polského postmodernismu, protože ten příběh se odehrává vlastně v několika málo dnech, ale je tam jedna událost líčená opakovaně pohledem několika různých postav, což je stále jako populárnější motiv, že, v současném umění. Já jsem to teda četl už asi 6 let zpátky, ale pamatuju si, že z poválečné polské literatury mě tato knížka zaujala úplně nejvíc. A vybral jsem si jako téma své semestrální práce na vysoké škole. Takže došlo ke klasické situaci, kdy Čech v Německu referoval o polské knížce. Globalizace rules. A když už je řeč o postmoderní polské literatuře, musím ještě zmínit samozřejmě Olgu Tokarčukovou, poslední polskou nositelku Nobelovy ceny, současnou autorku. I její romány se často odehrávají v minulosti, třeba už románový debut Cesta lidí knihy. Ale píše třeba i postmoderní detektivky a thrillery. Já jsem nedávno četl thriller o ekoterorismu s nezapamatovatelným názvem Svůj vůz i pluh veď přes kosti mrtvých. A tohle je taky hodně zajímavý text se spoustou nenápadných subverzivních myšlenek a taky se zatraceně černým humorem. Což je, myslím, něco, co nás a Poláky hodně spojuje na úrovni nějaké té národní mentality. A kromě toho má Tokarčuková skvělý dredy, což z ní automaticky dělá dobrého člověka. A poslední Polák, kterého musím zmínit, je samozřejmě Rafal Wojaczek. To je úplně ukázkový, takový ten prokletý básník. Alkoholik, bojoval s těžkými depresemi a trávil spoustu času po psychiatrických léčebnách. Nakonec spáchal už v nějakých 25 letech sebevraždu. A vyšlo mu to navíc až na několikátý pokus. A všechno tohle se samozřejmě promítá i do jeho poezie. Takže jestli máte rádi takovou tu rozervanou, prokletou, hobítnickou poetiku, rozhodně zkuste Vojáčka. A v češtině vyšel tuším zatím pouze výbor nazvaný Který nebyl. A ten je trošku zvláštní v tom, že na něm pracovalo víc než 10 překladatelů. Ale pokud se nepletu, tak na nějakém komplexním překladu, jako sjednoceném Vojáčkovy poezie, pracuje v současné době bohemista a překladatel Pavel Očenášek, se kterým jsem mimochodem seděl na základní škole v lavici. A každopádně se dá očekávat, že teda v nejbližších letech se objeví česky víc Vojáčkových textů a v ucelenějších překladech. A myslím, že pokud byste zapátrali po literárních časopisech, tak naleznete Vojáčkovu poezii i dneska. A tolik teda myslím stručně k Polsku. A teď se podíváme do Sovětského svazu, což je očividně bubila. Obrovská země s obrovskou literární tradicí, že především samozřejmě Dostojevský je obecně pokládaný za jednoho z nejlepších spisovatelů všech dob, jako vůbec ve světě, a je populární i v anglicky mluvících zemích. No ale to zase skáču do 19. století. Každopádně první jméno, které asi každého napadne v souvislosti s poválečnou ruskou literaturou, je Aleksandr Solženicin. Jeden z mála autorů, který se myslím i učí. A ten byl hned v roce 1945 zatčený, protože ta tajná policie našla nějaký jeho dopis, ve kterém pochyboval o generalisimu Stalinovi. A takže logicky strávil 10 let v různých kárných zařízeních a pracovních táborech. Mimochodem podobně jako zmiňovaný Dostojevský. A později byl rehabilitovaný, protože měl dobré vztahy s Chruščovem. Ale pak zase o pár let později ho deportovali do Německa. Měl vzrušující život očividně. Do Ruska se mohl natrvalo vrátit až někdy v polovině 90. let. A on teda ke konci života celkem zblbnul a vyjadřoval názory na hranici s nacismem, včetně různých antisemitských teorií o tom, že Židé můžou za rozklad Ruska a tak podobně. To ale samozřejmě ve výsledku nějak neubírá hodnotě jeho literárního díla. A jeho nejvýznamnější texty jsou spojené s prostředím tzv. Gulagů, Ano, slovo gulag je zkrátka několika ruských slov, která se radši nebudu pokoušet vyslovovat. A původně ta zkratka označovala politický úřad nebo oddělení tajné služby, nějakou správu těch pracovních táborů. Ale později se termín gulag začal obecně používat k označení sovětských pracovních nebo koncentračních táborů. No tedy míst, která znal Solženicin z vlastní žité zkušenosti. Kam režim posílal zločince, ale i ideové odpůrce. A na rozdíl od nacistických vyhlazovacích táborů nesloužili primárně k vraždění, ale k nuceným pracím. Ale i tam zahynula spousta lidí. Samozřejmě se to neví jistě, ale někdo mluví i o 18 milionech obětí, což jsou tak zhruba čísla srovnatelná s nacistickými tábory. I když roztažená do mnohem delšího časového úseku, protože ty gulagy, myslím, už od poloviny 30. let fungovaly. No a fungování gulagu popisuje Solženicin v knihách Jeden den Ivana Denisoviče a Souostroví Gulag. Kvůli druhé jmenované knize byl Solženicin vyhnaný z Ruska, jak už jsem zmiňoval. No a teda Jeden den Ivana Denisoviče je novela, popisující takový jeden normální den v pracovním táboře, v gulagu, kde protagonista pracuje jako zedník a jeho prostřednictvím vlastně vidíme snahu vězňů nějak přežít. Do ničeho se moc nemíchat, dostat se k nějakému jídlu a tak podobně. No, zajímavé je to, že ta kniha je podávaná suše, realisticky. Nikdo tam nic nehodnotí. Nefilozofuje se nad nějakými hrůzami stalinismu ani nad ničím jiným. Chybí nějaké vypjaté emocionální momenty. Je to v podstatě reportáž. Což je podle mě osobně teda způsob, jakým by se mělo psát i o nacistických koncentračních táborech. A už jsem zmiňoval několikrát, že je mi dost protivné, když autoři takovéhle události používají jako věšáky na nějaké vlastní ideje. Nebo na to, aby jim to generovalo nějaké emotivní příběhy, což jde dost snadno v tomhle prostředí. No a kniha, druhá Solženicinova gulagová kniha, Souostroví Gulag, má 3 části. A je to něco, co bychom asi nazvali autentická nebo autentistní literatura. A tedy je to text na pomezí literatury faktů a románu. Přesledujeme sice narrativ o vězňovi, jeho příběh začíná ještě vlastně před začením a posláním do gulagu. A zároveň ta kniha obsahuje různé dobové dokumenty, statistiky, svědectví. A na rozdíl od Jednoho dne Ivana Denisoviče zde má větší roli ta vypravěčská entita, která se zamýšlí a uvažuje nad situací v táborech a obecně ve Stalinově Sovětském svazu. A vydání téhle knihy, poprvé vyšlo, myslím, ve Francii, mělo dost zásadní vliv na světové vnímání Sovětského svazu. No, protože, jak jsem už zmiňoval několikrát v mnoha různých dílech Potítka, krátce po válce bylo i na západě běžné, že spisovatelé nebo filozofové tíhli k marxismu. Ale jednak po odhalení kultu osobnosti a taky po vydání Souostroví Gulag byl stalinismus v celém světě zdiskreditovaný. A s ním se svezli obecně marxismus nebo komunismus, což je situace, která víceméně platí dodnes. A ostatně podobnou funkci měl Kunderův román Nesnesitelná lehkost bytí. I ten byl do velké míry západními čtenáři přijatý jako takový průvodce socialistickou diktaturou pro západního čtenáře. I když neukazoval vězeňské prostředí, ale spíš každodenní život. No, ruského původu byl taky básník, nebo spíš prozaik, Vladimír Nabokov. Ale jeho nejslavnější díla byla napsaná anglicky, takže nevím, nakolik ho řadit do ruské literatury. Opět podobný případ jako s tím zmiňovaným Kunderou, kterého bych dneska asi označil spíš za francouzského spisovatele českého původu. Ale zmíním aspoň Nabokovův román Pnin z roku 1957, který je sice psaný anglicky, stejně jako mnohem slavnější Lolita, ale tématem je život ruského emigranta v Americe a často se prostřednictvím vzpomínek vracíme i do hrdinova mládí. Takže román Pnin můžeme považovat za součást nějakého ruského kulturního dědictví, ač tedy psaného anglicky. No a z méně známých sovětských spisovatelů bych asi zmínil ještě kyrgyzského prozaika Čingiza Ajtmatova, který se věnoval třeba ekologickým tématům, což je celkem zajímavé. Devastaci přírody, to platí třeba pro romány Popraviště nebo Stanice Bouřná. A jelikož často zmiňuju, že pro přežití poezie jsou zásadní podle mě texty písničkářů, tak musím zmínit taky zpěváky. V první řadě samozřejmě Vladimíra Vysockého, velký vzor Jarka Nohavici. Oba dva podle mě představují ve své zemi jako největší básníky mezi muzikanty. A i když Karel Kryl asi. Nebudu se do toho pouštět. A až se nám sem dostane alespoň jedna dáma, tak zřejmě největší ruská básnířka 20. století byla Anna Achmatová, která taky zemřela až v roce 1967. Jenže opět jako její nejzásadnější díla vznikla v první polovině 20. století, kdy působila spolu s Osipem Mandelštamem v avantgardní skupině zvané akmejisté, ale o nich si budeme povídat, až pokud budeme dělat teda meziválečnou literaturu, tak se k těmhle autorům vrátíme podrobně. A opět někoho ze současné literatury zmíním třeba Viktorii Amelinu, která ta vlastně ve svých povídkách reflektuje dosud probíhající válku mezi Ukrajinou a proruskými separatisty. Nebo ještě můžeme zmínit taky ukrajinského autora Oleksandra Uškalova. A ten zaspíše takové groteskní, sarkastické prózy ze všednodenního života na Ukrajině. No a ostatní státy bývalého Sovětského svazu, nebo teda bývalého Sovětského bloku, vezmu už jenom letem světem, protože Učí smažka má být 15-minutové video a už jsem to přetáhl. A navíc nemám za to, že by se na středních školách učili tihle autoři, ale aspoň vám doporučím nějaká jména, která podle mě stojí za přečtení. No. Takže z maďarské literatury ve světě nejproslulejší István Örkény a jeho tragikomický román Kočičí hra, opět ve své době strašně populární po celém světě. Já osobně mám z Maďarska nejradši autora, který se jmenuje Sándor Márai. No, ten toho napsal taky spoustu, ale nejradši mám román Svíce dohořívají, což je velice precizně, formálně propracované dílo a popisuje setkání dvou starých přátel po nějakých 40 letech a je to jeden z těch románů, po jejich přečtení zbývá obrovský prostor pro interpretaci, protože se v knize ukrývá spousta náznaků toho, že příběh těch dvou přátel se možná neodehrál vlastně přesně tak, jak ho oni líčí. Takže tolik k Maďarsku, a pokud jde o jugoslávskou literaturu, tak ta má samozřejmě taky skvělou historii, ale nejvíc z ní vyčnívá Ivo Andrić. Opět nositel Nobelovy ceny za literaturu. U něj je trošku těžké identifikovat jeho národnost, protože jeho rodiče byli Chorvati, vyrůstal v Bosně a Hercegovině, ve Vyšegrádu především, ale on sám se identifikoval jako Srb. Tak ho asi můžeme považovat za srbského autora. Ono obecně, když se mluví o balkánské literatuře nebo o čemkoliv, tak je to vždycky takové ožehavé téma. Jako samo o sobě by bylo téma vlastně to, jaký je rozdíl mezi jazykem, mezi srbštinou a chorvačtinou, protože mně přijde, že ten rozdíl je menší než úroveň dialektů, ale přesto se o nich mluví, jako jsou to dva zvláštní jazyky. Jo, zkrátka tohle Balkán je tématika, která je strašně komplikovaná a já do ní jako nevidím. Ale zpátky k literatuře. Andrić. Jeho zdaleka nejvýznamnější dílo se jmenuje Most přes Drinu, nebo někdy Most na Drině. A to je rozsáhlé dílo, které v podstatě shrnuje vlastně celého ducha balkánské kultury a historie. No teď tu situaci, kdy se Balkán po staletí neustále potýká s vlivem otomanského impéria a islamizace, ale taky z Maďary a s vnitřními nepokoji. Jo? A Vyšegrád a jeho most, který je v podstatě protagonistou téhle knihy, slouží jako místo, kde se střetávají všechny možné balkánské kultury. Jo? A že jich bylo. Srbská, arabská, židovská, maďarská, rumunská či romská. A ten román nemá žádného konkrétního hrdinu, ale sledujeme vlastně několik staletí od otomanské okupace Vyšegrádu Balkánu, až po první světovou válku, tak sledujeme nějaké kolektivní vědomí města Vyšegrád a v podstatě celého balkánského prostoru. Kromě toho ale Andrić reflektuje i tradiční motivy srbochorvatského folkloru, jako je motiv oběti mostu, který se opět objevuje i v rumunské nebo v maďarské tradiční literatuře. Nebo osobně mám nejradši ten jeho slovanský archetyp ženy jménem Jelena, že ta žena koje nema, tedy žena, která není. Což je opět, motiv Jeleny se promítá i do současné literatury. A nejenom srbochorvatské, ale i jiné. Točí se kolem něj třeba román Saši Stanišiče, jako voják opravuje gramofon, který už jsem tady taky určitě zmiňoval, jedna z mých oblíbených knížek. A ten se taky odehrává z větší části ve Vyšegrádu. No ale Andrićovo dílo vyšlo v několika svazcích i v češtině, takže se ho můžete relativně snadno opatřit. No a tohle je asi teda všechno k poválečné a současné slovanské literatuře. Očividně jsem tak velký prostor mohl jenom tak jako lehce naťuknout, nahlédnout ho z rychlíku, ale Snad jsem vám aspoň doporučil nějaké zajímavé autory, které jste předtím nemuseli znát. Nazdar.